Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy. Uběhl další týden a to znamená jediné, je tady další díl vašeho oblíbeného podcastu První liga, taky liga. A tentokrát jsou na místě i fanfáry, protože jsme se, dámy a pánové, dostali až do jubilejní 10. epizody. Nechal jsem to schválně hrát tak dlouho, protože hokej se nehraje a v podstatě se ani netrénuje pořádně a v našem klasickém úvodu tak není moc o čem referovat. A tak budu muset v následujících minutách trochu vařit z vody, respektive z Instagramu. Hráči si uplynulý víkend užili všelijak, především na různých dopravních prostředcích. David Steiner ze Slávie provětral svůj longboard, litoměřický Daniel Poizl zase obul místo ledových bruslí ty kolečkové, Radim Kucharčík ze Vsetína vyjel na svém oblíbeném bicyklu, stejně jako šumperský Josef Baláš, no a ostatní už si pak pomáhali motorem, golman Litoměřic Tomáš Král přesedla ze svého Porsche na motorku, předovský Martin Ryšavý a frýdesko-místecký Ondřej Raška zase na čtyřkolku, no a zatímco Martin se proháněl po lese pro zábavu, Ondra pěkně zapřáhl vozík a přepravoval náklad. A čtyři kola proháněl i ústecký Jiří Severa, který brázdil golfové hřiště na tom klasickém motorovém vozítku. No a někteří hokejisti taky předvedli tvůrčího ducha. Dominik Rudl z Poruby postavil z prvního letošního sněhu ukázkového sněhuláka. Přerovský Tomáš Doležel zase jako správný kutil stavěl pro svou dcerku zahradní domek i se skluzavkou. No a kolínský Jakub Váchal si vzal k srdci mou radu a inspiroval se od Marka Pexy, hosta naší 8. epizody. Postavil si totiž stejně jako on domácí posilovnu, do které použil trubky z lešení, pneumatiky a třeba i klády a hráči se tak v nastalém volnu rozhodně nenudí. Na webu Hokej.cz pro vás po vzoru minulých dvou týdnů s extraligovými týmy chystáme dny věnované jednotlivým týmům Šance ligy. Přineseme vám zajímavé rozhovory s aktuálními i historickými osobnostmi všech týmů, statistická okénka i sestřih nejlepších hokejových momentů. No a každý večer živý stream s vybraným hráčem na Instagramovém profilu Šance ligy. No pokud mě ještě nemáte dost, uslyšíte mě právě v některých z těchto streamů, takže určitě sledujte oficiální Instagramový profil šanceliga.cz, psáno dohromady. Trochu se pohnuli ledy ohledně restartu hokejových soutěží v Česku. Stále ještě ministr zdravotnictví Roman Prymula potvrdil, že vede jednání o znovu spuštění nejvyšší hokejové a fotbalové soutěže, pod podmínkou přísného testování před každým zápasem. Začít hrát by se prý mohlo už koncem tohoto týdne, jenže kdo ví, jestli ve stejnou dobu bude Prymula vůbec ještě ministrem po tom jeho excesu z minulého týdne. No a navíc o nižších soutěžích řeč nepadla, takže Šance liga zdá se bude mít zatím smůlu. Od minulé epizody došlo k lehkému vývoji situace v Třebíči, tam totiž nakonec přeci jen bude pokračovat Karel Nedbal, který se s vedením dohodl na podmínkách kontraktu. Stále se jedná o pokračování srdcaře Václava Čejky, ale u něj je spíš pravděpodobnější varianta, že v horácké Slávii pokračovat nebude. No a Šimon Satmary už v týmu, jak bylo řečeno minule, nepokračuje. Hodně rušno je v posledních dnech na venkovním kluzišti v Dobříši. To se totiž stalo útočištěm hned několika hokejových celků, pro které se toto open air hřiště stalo za daných okolností a nařízení jediným místem, kde mohou opravdu trénovat na ledě. Kromě několika extraligových klubů si tak Winter Classic už v říjnu užili také Slávisté a Kladenčtí Rytíři. Ti si dopřáli jeden z tréninků kvůli vytíženosti ledu až kolem 8. večer. A když nic jiného, alespoň z této události vznikly parádní snímky, protože kvalita ledu je dle výpovědi samotných aktérů dost mrzká. Ale jak praví jedno oblíbené české rčení, lepší než drátem do oka, že jo? Jiné venkovní hřiště využili hráči Dukly Jihlava, kteří si střihli hokejbal v rámci tréninku. A během něho se dočkal první trefy v sezóně zatím mlčící kanonýr Matěj Pekr.
Z Dukly ale přišly i některé znepokojivé zprávy. Dle slov trenéra Viktora Učíka jsou hráči momentálně úplně bez výplat, protože na účtu Dukly je prý jedna velká nula. No a trošku podobně na tom jsou dle zákulisních informací hráči v Šumperku, kteří údajně dostávají jen zlomek výplaty a proto si někteří z nich musí přivydělávat i bokem. To rozhodně není záviděníhodná situace, těmto osobám je v podstatě bráněno vykonávat svoji práci v těchto nových nařízeních. Kluby tak budou čekat na případné dotace od Národní sportovní agentury jako na smilování, ale ani ty je asi zrovna nespasí a všichni si budou muset hodně utáhnout opasky. No a navíc není vůbec jisté, jestli na ně kluby v první lize vůbec dosáhnou a v jaké výši. No my budeme jen doufat, že všechny prvoligové kluby to zvládnou a že se začne hlavně co nejdříve hrát. Komu se daří? Minule jsme v této rubrice probrali individuální výkony a dnes se zaměříme na ty týmové. Začátek sezóny parádně sedl Slavii. Z 8 zápasů prohráli Sešívaní jen dvakrát, z čehož jednou to bylo hned na začátku sezóny. A pak naposledy v Přerově, kde dost možná body stál přerovský vítězný gol, který padl z offsideu. Průměr 2 inkasované branky na zápas je nejlepší v celé lize, 5x pak vstřelili Pražané první gol. Hrají obětavě v oslabení, v čemž patří ke špičce celé šance ligy a také zblokují mraky puků. A pokud ne, tak za obranou stojí zeď jménem Martin Michajlov, zatím jasně nejlepší gólman sezóny podle mě. A v průběhu ročníku se určitě mnohem více rozjedou matadoři Petr Vampola, Jaroslav Bednář, Petr Kavka nebo Marek Tomica. No a to se pak teprve budou dít věci a proč by třeba Slavia letos nemohla postoupit zpátky do extraligy. Kredit je třeba dát také Porubě. Ostravané jasně potvrzují roli jednoho z favoritů na postup a tak vypadá i jejich kádr. Průměru nasází 3,5 gólu na zápas, toto číslo ale hodně srazili 2 nuly na střeleckém kontě v posledních dvou duelech. V brance oproti minulému ročníku našli jistotu v podobě Ervince Muštukovse a také objevili nové produktivní lídry. Třeba Jakub Teper patří k nejofenzivnějším backům ligy, své si ale odehraje i před vlastní brankou a Tomáš Jáchym zase parťákům připravil 10 branek a zásobuje je jednou přihrávkou na střelu za druhou. Poruba má nejúspěšnější oslabení ze všech týmů, dostane branku jen jednou z 10 případů a se 2 tresty na zápas jsou také jedním z nejslušnějších celků celé soutěže. Takže Poruba zkrátka kraluje na všech frontách a i proto se drží na čele tabulky. No a možná největším překvapením jsou zatím výkony Beriatek nad Jizerou. Ty nasbírali stejný počet bodů jako Poruba i Slavia a těží zejména z výpomoci mladých hráčů ze Zámoří a také z posil z Liberce. Krištof Hrabík a Matěj Pekař totiž na ledě předvádějí divy a vládnou klubové produktivitě. Když se pak na ledě objevili Marek Zachar a Tomáš Hanousek z kádru Bílých tygrů, okamžitě rozhodli oba dva zápasy, které hráli ve prospěch svého týmu. Benátky mají neskutečnou vůli a hlavně drtivé závěry. 7x vyhráli třetí třetinu z 9 zápasů. Polovinu ze svých 30 branek střelili právě v poslední části hry. Předvedli několik parádních obratů, třeba v Prostějově stáhli během třetí třetiny 3gólové manko a vybojovali alespoň bod. A po Přerovu jsou středočeši nejlepší v lize na vhazování a díky své rychlosti a nejmladšímu týmu v soutěži trápí soupeře taky v oslabení, kde už 3x skórovali a navíc ubránili největší množství oslabení. A i když zatím nemají potřebnou oporu v brance a na brankáře propustí obrana zbytečně moc střel, díky uvedeným skutečnostem dokáží i těsné zápasy překlápět na svou stranu. No otázkou ale zůstává, jak se Benátkám povede, až je opustí zámořské a extraligové posily. Komu se nedaří? Největším zklamáním sezóny je zatím jednoznačně Havířov. Mohutné posilování kádru zatím ovoce nepřineslo a je vidět, že loňské opory Veselý, Kotala či Bambula v týmu opravdu chybí. Havířov je momentálně z 5 body až 3. od konce, i když je samozřejmě pravda, že tabulka zatím realitě neodpovídá kvůli rozdílnému počtu zápasů. Slezany zatím trápí produktivita, průměr 2,2 je 3. nejhorší v celé lize a to ještě jeden z těch 11 gólů padl do prázdné kasy. AZ využil jenom jednu z 19 přesilových her a tahle hanebná úspěšnost 5% ho řadí až na poslední místo šance ligy. Havíři sice zblokují 10 střel na zápas a jsou druhý v bránění oslabení, stále to ale znamená pouze poměrně pevnou defenzívu, ale na druhé straně potřebují hodně zabrat. Chtělo by to hlavně probudit zatím spícího Martina Adamského, který válel v přípravě. A také zlepšit četnost střelby, protože 27 střel na zápas průměrně je 4. nejhorší číslo. No, tradičně se nedaří ani Kadani. Trhači s decimovaní karanténou vstoupili do této sezóny tristně a odvezli si několik pořádných výprasků, třeba 11 z Poruby a 8 z Prostějova. Průměr vstřelené branky 2,14 je 2. nejhorší a naopak průměr inkasovaných gólů přes 5 je jasně nejhorší.
Hráči si moc nepomůžou ani v nevyrovnaném počtu hráčů na ledě, v obou herních situacích patří k nejhorším týmům celé soutěže a dvojku vyfasují trhači víc než pětkrát za zápas a v té disciplíně je horší jenom Kladno. No a 60% celkového času má soupeř v zápasech Kadaně střeleckou převahu, což znamená nejhorší statistiku Korzy ze všech týmů. No ale světlem na konci tunelu můžou být pro Kadaň poslední dva zápasy, které dokázali trhači urvat. A navíc v podobě Marcela Kotka našli v zadních řadách možná obě v sezóny, ten totiž kromě bodů dokáže i pořádně přitvrdit a nezaostávání směrem dozadu, takže tohoto hráče určitě sledujme i nadále. No a třetím z poražených celků je určitě Třebíč. Hráči nebyli na ledě už přes měsíc, celý tým musel být 4 týdny v karanténě a na tu plynule pak navázali momentální vládní nařízení a zrušení hokeje. Horáci si tedy zahráli jenom dvakrát a to pouze venku a díru do světa teda zrovna neudělali. V týmu se navíc odehrála pořádná bouřka po již zmiňovaném uniklém projevu trenéra Romana Majzlíka a dalších následcích, které mimo jiné vyústilo v konec celé klubové redakce. Atmosféra v městě UNESCO tak není zrovna růžová, hráči museli strpět určité srážky na mzdách a kdo ví, v jaké formě se vrátí na led po té obrovské době, co v podstatě neobuli brusle. No po nebývale úspěšné jízdě na konci loňské sezóny, tak v Třebíči dochází k jedné pohromě za druhou. No a teď už se konečně dostáváme k dnešním hostům, ti jsou totiž netradičně dva a tenhle rozhovor jsem si schovával v šuplíku až na ten jubilejní 10. díl. Na mikrofon tentokrát usedly dvě mladé pušky z Prostějova, Petr Chlána a Krištof Ouřada. Ti už druhým rokem hájí barvy Jestřábů, ale společně prošli mládeží třeba v Teplicích nebo v Chomutově. Oba pojí příbuzenský vztah, jsou to bratranci a tak se dokonale znají a na ledě to je rozhodně znát. A při rozhovoru to bylo znát taky, protože neustále jeden druhého doplňovali, hecovali se a vůbec s nima byl parádní pokec a sranda. Ještě bych se tímto chtěl trošku omluvit za zhoršenou kvalitu nahrávky, byl to celkově totiž můj teprve druhý rozhovor, který jsem dělal na podcast, takže jsem se ještě úplně nerozuměl s technikou. A navíc Krištof tak strašně drmolí a mluví potichu, že jsem jeho stopu musel trochu uměle zesílit, takže možná uslyšíte nějaké bzučení, ale to už si vyřiďte s Ouřím. Ne, dělám si srandu, je to samozřejmě moje vina, no a teď už si bez dalších keců užijte první dvojrozhovor v historii našeho podcastu s Petrem Chlánem a Krištofem Ouřadou. Zdravíme všechny hokejové fanoušky a příznivce Šance ligy a vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu, který jsme nazvali První liga, taky liga. A dnes výjimečně přivítáme rovnou dva hosty, protože, jak sami poznáte, tak jeden bez druhého už v hokeji nedají ani ránu. Jedná se o oba dva mladé hokejisty původem z Teplic, kteří prošli chomutovskou mládeží a nyní hájí barvy prostějovských Jestřábů. A myslím, že už jste všichni poznali, že se jedná o Petra Chlána a Krištofa Ouřadu. Kluci, vítejte v podcastu První liga, taky liga. Ahoj. Ahoj, zdravím. Kluci, když jsem říkal, že jeden bez druhého nedáte ani ránu, dokážete si vůbec teďka představit svůj hokejový život jeden bez druhého? Tak tím, že spolu asi bydlíme a trávíme hodně času, jezdíme cesty z Teplic a podobně a na ledě i o sobě víme a sedíme vedle sebe v šatně, tak by to bylo dosti jiný hrát jeden bez druhého. Ale asi samozřejmě počítáme, že asi jednou se budou muset naše cesty rozejít, ale určitě je příjemný mít takhle jako u sebe někoho blízkého, který jako znáš od malička a můžeš s ním vyrůstat a pokračovat v té hokejové kariéře. Předpokládám, že spolu trávíte hodně času i mimo let, tak co tak nejčastěji podnikáte spolu ve volném čase? Tak většinou spolu hrajeme PlayStation a koukáme hodně na seriály. A chodíme na jídla, jako žádný velký jakoby, volný prostor nemáme, protože dost trénujeme. A jinak prostě hodně odpočíváme každý. Já si myslím, že asi spolu toho nejvíc prožereme. Že to je asi věc, kterou nejvíc toho. No, občas něco kuchdíme doma a zapneme PlayStation, relaxujeme u toho. A tím, že spolu bydlíme, tak jsme spolu v podstatě non-stop. Teďka jsem viděl na Instagramu samozřejmě, že máte tady nový bejvák v Prostějově, že jo? Loni jste bydleli taky tady, nebo v Olomouci, nebo kde? Ne, bydleli jsme, byl tady Marek Račů, který jsme znali, a tak jsme šli s ním bydlet, byli jsme vedle něj v Olomouci, tak jsme dojížděli, ale letos jsme uznali za vhodný, když jsme tady už jenom dva, že by bylo lepší bydlet tady a mít to kousek na zimák. A pomáhá vám s takovýhlema věcma klub, nebo si to musíte zařizovat všechno sami? Tak pan vykoukal nám, domluvil paní, která nám scháněla takhle byt, a s tou se Péťa právě spojil, většinou to řešil on.
takový zodpovědnější než já. Starší. Starší, tak to má na povel, na fakový, na starost. Ale domluvila nám paní, která nás kontaktovala, vybrali jsme nějaký byt a jsme spokojeni. Jsi říkal, že od toho nejvíc prožerete, tak co je takový váš favorit, třeba nějaký pokrm oblíbený, nebo kuchyně, nebo třeba restaurace tady někde? Já si myslím, že za oba si můžu říct, že asi nejvíc jíme burgery. Že jako když je to, tak na nějaký pořádný burger. Jezdili jsme do Olomouce pod Lípami, se to jmenovalo. Tam bylo biomaso a tady v Prostějově asi pan burger. Nám si zachutnal nejvíc. Tam aspoň jenom za týdne zajdem. Je to fakt vynikající a dost nám to chutná. A doma děláte taky burgery občas? Burgery bych řekl, že jsme zkoušeli asi jenom jednou. A spíš si uděláme nějaký hovězí maso, si koupíme třeba nějaký odřezníka, nebo těstoviny jsou jednoduchý, občas něco jako ukotíme, ale spíš jako na oběd si zajdeme někam a večeři máme doma. Když jsme u toho jídla, máte třeba něco naordinovaného přímo z klubu, nebo hlídají vás nějak, co se týče stravy, co můžete, co byste neměli a tak, nebo to je volný docela? Klub nám dává asi volnou ruku a dověřuje nám, jak jíme. A snažíme se tak nějak jíst a držet tu stravu, no, jako vždycky to nejde, ale většinou jako je to na nás, no. Že snažíme se nějak jíst, to je to co fajn podle mě. Já si myslím, že máme jako nějaké doporučení, spíš jenom jako byl tady loni kondiční trenér, který hodně dal na stravu, tak nám jako něco doporučil. Spíš je to na nás o tom, jak chceme být připravený, jak to našemu tělu vyhovuje a spíš jako po vlastního se stravujeme. Takže jste zodpovědný i co se týče třeba letní přípravy, kterou jste tady v Prostějově zase měli individuální, každý se připravoval sám. Jeli jste na 100% a neošulili jste nic? Byli jsme ve dvou, takže se to dělá mnohem líp. My jsme zbývali do našeho spoluhráče, který nám připravil celou letní přípravu, což byla super, podle mě jsme dobře připraveni spolu a táhne se to líp ve dvou. Podle mě jsme nic neošidili, snažili jsme se dělat všechno naplno a myslím, že nám to dost dalo. Já si myslím, že to určitě jiný, že když jdete ve dvou do posilovny, než abyste si vzali sluchátka a šli sami, je to větší sranda. Měli jsme naordinovanou posilovnu plus nějaký dětský běhy k tomu. A si myslím, že nám to Lukáš Krejčík udělal hodně pestrý a nás to i bavilo. Bylo to jako příjemná změna, jsme poprvé měli vlastně individuální přípravu úplně. A tím, že jsme mohli být doma, tak to možná pro nás byla i výhoda. Berete to jako lepší, že se můžete připravovat sami, nebo to je lepší s celým tím kolektivem a s týmem? Tak asi každý má svoje pro a proti. Myslím si, že s tím týmem je jako větší legrace, je tam, že se hrát víc her a podobných věcí. Ale říkám, jak jsme byli doma, měli ten mama hotel a tyhle ty věci okolo a tím, že prostě můžeme trénovat spolu ve dvou, řekneme si vždycky kdy a v kolik, nemusí to být přesně v daný čas, tak si myslím, že nám to vyhovalo možná i daleko víc. Je to příjemnější prostě být doma, celý rok jsme prostě na druhé straně republiky, takže aspoň těch pár měsíců můžeme být s rodinou, užít si trošku jinak, než tu přípravu mít od začátku tady a dostat se na 3 týdny domů. Pro mě to bylo určitě příjemnější. Když říkáš doma, tak bydlíte v Teplicích? Já bydlím kousek od Teplic v Krupce, což je trošku nad Teplicema, kde máme s mamkou barák. A tam jsem přežíval celou dobu, měli jsme v Krupce právě taky posilovnu, která nám dost dala. Byl takový fajn týpek, Mirďas. To je takový náš terminátor, který tam chodí, všechno zvedne. A ten nám pomáhal, třeba když jsme šli minulé maximálky, že nás lídal a všechno jako fajn. Jo, si kouři bydlí v Krupce, ale my to máme do posilovny to máme asi stejně. On to má teda dolů z kopce a nahoru do šíleného kopce, takže na kole to je něco neskutečného. Ale bydlíme od sebe asi, nevím, 3-4 kilometry, takže je to úplně jako kousíček. A když jste říkal, že jste byli doma a pařili jste PlayStationy, tak co je number one hra teďka, co? Já si myslím, že Ouři hraje asi Fortnite nejvíc. Já rovně Fortnite s mým kamarádem lepším, který je teď v Olomouci. A to hraješ na konzolích nebo na? Jo, na PlayStation. Na PlayStation. Já hraju asi Warzone, no když hrajeme jako spolu něco doma, tak si dáme asi FIFU. To asi vede určitě. A jako když je volný den a mám další den volno, tak to se dá pařit hodně dlouho. To znám. Když jste takhle hodně spolu, tak určitě znáte toho druhého jak svý boty, tak co jeden na druhým nejvíc nesnášíte třeba? To on furt říká, jaký je puntičkář a tady to, a pak přijdem domů v pokoji a zase takový puntičkář není. To si budem. Furt jako čisto a pak jsme teď po 3 měsících přijeli do Prostějova na ten byt a tam leželo nádobí. Říkám, ty jsi teda puntičkář. A jo, já jsem takový jako, pokoj mi to jedno, trošku si poklidím, ale nemusí to být jak má rád svůj bordýlek, aby jsme to řekli slušnějc.
A já jsem trošku znovu nastavený jinak. Neříkám, že to úplně vždycky dodržuju, ale co mě asi vadí, já nejsem teda úplně dochvilnej. Já jako mám na všechno hodně času a rád chodím pozdě. Na srazi teda ne, ale řekne si, že se jede v celou a uhři v celou stepuje ve dveřích, už mi tam čeká. Já v 0,5 mám ještě dost času, no, to mě asi jediný štve. No, já ty tréninky takhle vždycky ročo ráno stanu, udělám si všechno a jsem připravený. No. A poctivák starý. No a co se týče hokeje, tak v čem je ten druhý hokej lepší než vy? To je těžko říct. Já taky jako nevím. Já je mnohem lístovějiš vybavený, ten rok jako jde vidět hodně. A vyslovější, no. A určitě jako v střelu mám mnohem lepší než já, takovou překvapivější, což bych taky chtěl mít. Já bych řekl, že hoří se jako to, no, občas do toho nebojí, i když je menší, je paradoxem, že se do toho občas nebojí víc vlítnout. A možná jako má větší lepší jako techniku z holí tím, že je pravák, ty to mají vždycky lepší, tak možná to je jako jeho výhoda. Mí výborně nájezdy mezi nohy. Nevím, jestli to tady úplně prozrazovat, ale... Těžko říct, to, to, se asi, to se asi nikdy nenaučí. Hodně přípravy teda fakt šly, jsou 4-4 mezi nohy, takže... Ale že z junioru, že jsem to chtěl několikrát napodobit z druhé strany a prostě to nejde. Neumím to. Když jsme u těch juniorů nebo u mládeže, tak ty seš Petře o rok starší. Vy jste šli nějak spolu potom do Chomutova, nebo to bylo o ten rok později u tebe, Krištofe? Já jsem šel do Chomutova... Abych měl holku, já jsem šel podle mě do 8. třídy a Krištofa přišel do dorostu. Já si taky myslím, že jsem o rok později šel než ty. O rok později, tam myslím, jako, že mu to nějak úplně, já jsem taky první rok mal tím dorostu moc nehrál, jsme oba jakoby pozdě vyspěli, že jsme byli oproti ostatním jako dost menší, slabší. Já jsem takový oplácený, blamínek. Krištof měl asi 20 kg na váhu, Krištofa byste asi nepoznali. Mě to chutnalo, já jsem si papal, já jsem si vůbec nestěžoval. Pak mě poslali běhat, já jsem byl nešťastný, ale jako... Ale já jsem mu řekl, že prostě to zvládne a on se vrátil do Byliny, hrál tam první ligu, myslím si, že dorostu. Jo. Myslím si, že tam hrál první ligu dorostu a vůbec si s tím nedělal hlavou, ne takový, že prostě on umí mozek nechat doma a ať už hraje první ligu nebo s klukama za barákem nebo extra ligu, nebo hraje jednu NHL, tak je mu to úplně jedno a zářil tam a zapracoval na sobě, chodil běhat, hubnul asi 15 kilo a vrátil se a ten tým bez ní by pak asi nedal ani ránu. Oba dva jste začínali ale úplně odmala právě v Teplicích s hokejem, že jo? Jaký tam jsou vůbec podmínky pro hokej, nebo jak je tam je zima? Teď tam postali nový zima, což je podle mě hezký komplex, protože k tomu je sportovní hala předělaná beach volleyballový hřiště, hned tam je fotbalový hřiště, ale není to ten náš starý klasický zima, kde jsme vyrůstali, no. Takže jakoby poprvé se nemáme podle mě kam vrátit. Že tam to bylo prostě takový, kde jsme vyrůstali a není to ono. Ten nové je prostě menší, pořád se tam nedá hrát ten hokej. Co jsem slyšel, nějaký rozměry tam nejsou jako podle regulí. Ale není to prostě ten náš domov, kde jsme vyrůstali. Jo, jak nám se stalo, já jsem teda začínal úplně první kručky, jsem dělal v Bylině s tátou, ale jako hrát hokej jako v týmu jsem začal v Teplicích. Myslím si, že jsem byl nějakým tréninku, navíc horní činnost jednotlivce se to jmenovalo a spadla tam střecha nebo kus střechy spadnul. A pak se to nějak pomalu jako zavřelo, ale to škoda, no, my jsme ten stadion měli rádi. Byli jsme tam jak doma a i když se tam postavil novej a ať už tam jsou rozměry nebo nejsou, tak furt to není ten stadion, kde si začínal, je to škoda, no, to velká škoda. A já tam asi nejlepší příhodu, když se náš rolbař tam opil a ráno 6 jsme měli jako mladší žáci nebo nějaký malý kluci, jsme měli trénink. A ono mě jak napral ten mantinel, nechal tam tu rolbu postavenou a odešel a my jsme na ní koukali, říkáme, tak asi nemáme trénink, co? A doma jak je doma schovaný, jiný rolbař nebyl, protože to bylo jako, a tam byla postavená rolba a my jsme nevěděli, co máme dělat. Nabouraný mantinel, on... To bylo výborný, no. Díra v mantinelu, nižší rolba, rolbař nikde. No a když se pak oba přesunuli do Chomutova, tak... Tam už byl ten stadion, co tam je teďka, že? Takže no, moderní aréna, krásný zázemí, tak to musel být docela rozdíl a skok, ne? Tak rozdíl to je velký. A skok to asi byl, v začátku teda bylo taky bludiště, ten zimák, jakoby občas jsme se tam ztratili, ale bylo to asi úplně něco jiného, posilovna, zázemí, skate mill jsme chodili, malá tělocvična, velká tělocvična, úplně jako něco jiného. Věci jako úpoly, dělat, já nevím, chodit k zápasníkům dolů do haly, takyhle věci jsme jako vůbec neznali, no. Podle mě jsem se na tom dost natrápil, no, na úpolech, jako kotouly, různou obratnost, to jsem jako do té doby vůbec neznal, ale prostě tam byly ty kondiční trenéři, kteří hodně pomáhali a byli už ohleduplný.
A myslím, že jako nám to dal dost, ale to zázemí tam je fakt skvělý. Škoda, že to prostě tak dopadlo. Já si myslím, že jediný co to, takže jsme přišli už brzo, já jsem šel myslím ve 14-15 nějakým takovýmhle přelomu. A do té doby to vlastně dělají věci, že dělají doma sprinty a rozvíjí se rychlost. A první činku jsme brali podle mě až nějakým 17-18 letech, možná i později v Chomutově. No a v té době Chomutov, nebo minimálně v mládeži, dominovali, měli tituly z dorostu, z juniorky pár roků, než jste tam šli. Tak to byla asi dobrá adresa, tak jste se těšili docela, ne? Byl to posun v kariéře. Já jsem se tam docela dost těšil, bylo to jako vyhlášené, nově založený, a akademii dostali, vyhrávali tituly, takže já jsem se tam těšil. Věděl jsem, do čeho jdu, nebo jako věděl, protože s kamarádem se tam bavil už díl. A myslím, že měli dobrou reputaci proti tomu, co se tam děje teď. Jo, a když jsem se byl podíval vlastně do čeho jdu, stále to v nějakých 14-15, tak mám dojem, že jsem tam hrál zrovna nějaký finále juniorů extraligy. A takže já jsem z toho byl celý nadšený, byl jsem rád, že se jako konečně někam posunu, i když mi to pak ta Teplice nebo pak Bílina chyběly, tak jsem byl rád, že prostě přijdu mezi kluky a bude trochu jiná konkurence, že mi to hodně dalo. V té době, když jste tam působili v mládeži, tak tam působil i Vladimír Ružička u Ačka jako velký boss. Vy jste s ním byli třeba přímo nějak v kontaktu, nebo juniorka, chodil to hodně sledovat a tak? Tak poslední rok, co jsme byli v juniorce, tak hodně chodil sám na let. I před playoff, tak nám dával tu taktiku, co měl Ačko. A podle mě nám dost pomohl v tomhle, že jako hodně s náma chodil, docela dost s náma komunikoval, co si budeme. Já si myslím, že pak v té juniorce nám hodně ukazoval taktiku. Chodil s náma fakt jako dost často, třeba i dvakrát týdně. A měli jsme jako systémy jako 1-2-2 a podobně. Hodně sehraný a to nám pak pomohlo i se dostat do semifinále. Kde pak jsme jeli na zápas a vypadl nám autobus. To bylo jaký historie. Paráda. Vystali jsme se na benzín z oblaky příhoda. Jsme hráli Brazilku doma s balónem asi půl hodiny na benzínce, než přijel třinecký autobus. To bylo hodně teda velký gesto. A s nima jste měli hrát a oni pro vás přijeli. Přesně tak. Když jsme hráli, podle toho byli někde na D1, si myslím. My jsme jeli na oběd, velká bítěž podle mě, kde jsme vždycky jedli. A autobusa říkal, no ne, já nejdu na oběd, já nemám hlad. Myslím, že jsme zajeli na oběd, přišli jsme zpátky a najednou rukavice, tam s tou izolačkou, izolačku, tašku od nákupu v tom měl nářadí a říkám, co tě má, ještě nemůžeme jet a montoval tam. Říkám, to nemůžeme v životě dojet. Jako. Tak jsme vyrazili a dalších nějakých 20 km a jenom ráno. Ten autobus byl nakloněný dopředu. Zádu to drncelo vepředu a skákali do stropu. Zastali jsme někde, já nevím, ani kde to přesně bylo, někde na Šelce. A čekali jsme na třinecký autobus, no. Tak jsme se tam rozkopali, kopali jsme si balony, aby jsme zabili čas. Pak jsme přijeli nějaký 5 minut před zápasem a šli jsme na to, no. Kdo vyhrál? No, dostali jsme hrozně na zadek. Hrozně by na prdel jsme dostali. Byli jsme se to docela nešťastný, protože to byl jako druhý zápas rozhodující. A bohužel takhle vyšlo. Třinec sice pro nás poslal autobus, ale řekl, že zápas ne, nebo na svaz řekli, že ten zápas ani neposunou, ani nepřeloží. Takže my jsme vlastně z kabiny šli rovnou, nebo jsme se přelíkli rovnou bez rozcvičky a šli jsme hrát. Byli jsme 10 minut na převlečení a vlítli jsme do zápasu. Vy se asi umíte představit, jak to vypadalo. No já ne, já jsem nikdy nic profesionálně nedělal, takže. Ale nás velká velká unava, protože my jsme, to byla ta salmonela, nebo nevím, co ani říká, fáčku, takže jsme hráli snad každý den, zápas, baráž, tohle a pak najednou přišlo naše nejdůležitější zápas a nás to takhle zkazilo všechno. Bohužel, no. Takže tam jste to měli rozjetý klidně na titul, ne? Tu sezonu. Tak, měli jsme v bráně zeď, Domína. Určitě, no, určitě to nás hodně držel, ale měli jsme ty dvě, tři liny jsme měli a nevím, jestli se dá říct úplně na titul. Jestli jsme si určitě věřili, když jsme přišli přes Slávy, to byla neskutečná série, která se rozhodla v pátém, sedmém zápase. Pátém zápase na jezdech. A myslím si, že to, no, že to byla velká škoda. Minimálně jsme se mohli dostat do toho finále. Jsem na to, jak jsem na ten nájezd a dal jsem ho, ještě nebyl konec a vy jste za mnou letěli, to bylo. Jsem byl v takové euforii proti Slávě, že je ořijel nájezd. Ještě nebylo rozhodnuto, aby jsme vletěli všichni na led, jako když asi 5 lidí a byli jsme za úplný voli. Pamatuju, ale byla taková... A nakonec to vyšlo, že to byla euforie a všichni na to zapomněli. A... Když jsme byli ještě u toho Vladimíra Ružičky, rozchlepěla se vám trošku kolena, když přijel na trénink takováhle osobnost? Tak ze začátku, jako když jsme to i neznali, než jsme ho poznali, tak to bylo takový nervóznější, nevědět, co očekávat. A postupem času se to prostě zlepšovalo. Že si věděl, co očekávat, nesměl si špatně přihrát, jak si dostal 50 kliků.
A no, jako, pak už to bylo v pohodě, jinak prostě ten začátek je vždycky těžký. Občas tam byli adepti, kteří dali tři špatné nahrávky a dělali celý drain kliky. No. 150 kliků bylo jako nepříjemné. Ale já tím, že jsem chodil už rok předtím, sáčkem jsem byl přes na tréninku, tak jsem asi takový tak jako vystrašený nebyl. Ale určitě to bylo znát, určitě se jezdilo úplně v jiném tempu. A každý se chtěl ukázat. Každý se chtěl ukázat, určitě, no, přesně tak. On je známý, že mladým hráčům dokáže dát šanci po tom fáčku, tak o to víc jste se asi chtěli ukázat před ním, ne? Tak podle mě před panem Ružičkou se chce asi ukázat každý, když si říká, kdo chce, co chce, tak prostě toho dokázalo dost, podle mě. Ale a určitě ho nechcete naštvat. Ne. Já si myslím, že dokáže zvednout hlas tak, že jste takhle malý a ještě dva dny to rozdecháváte. Hlavně na kohokoliv, i na 20-letýho, i na 40-letýho. Je to úplně jedno. Když jsme u té mládeže, tak některý ročníky jste hráli půl na půl i za dorost a potom už i v juniorce se staršíma. Jak se to dalo zvládat takováhle zátěž? Někdy jste měli i dost zápasů a navíc seš jakoby ve dvou různých kolektivech, tak jaký to je z tohohle pohledu? Mě to bavilo víc, protože zápasy mě baví víc než tréninky. Takže jsem byl rád, že jsem byl vytížený a mohl jsem hrát třeba v dorostu i v juniorce. Že jsem nemusel se připravit na trénink, jít na suchou. Takže pro mě to bylo mnohem víc příjemnější, když jsem mohl odehrát víc zápasů než tréninku. Jako určitě to bylo, když jsi dostal šanci ve vyšší kategorii, to určitě byla motivace. A já si myslím, že v nějakých těch 17-18 vůbec nepřemýšlím nad tím, že jsi unavený nebo jestli je to hodně, ale jsi rád za každý zápas, co hraješ, když je to za tvůj ročník nebo za starší. No a co se týče toho kolektivu, tak nepřipadáš ty, když každý zápas jsi mezi jinýma klukama, že jako třeba nepatříš ani do jednoho týmu, že se furt tak pendluješ půl na půl, nebo to bylo v pohodě? Tak já si myslím, že tam natolik známe v tom Chomutově, byli jsme tam natolik dlouhou dobu, že jsme se s těma s klukama znali. No. Bylo horší, jsme byli třeba kapitán nebo asistent v té nižší kategorii a pak se to muselo změnit kvůli tomu, že jsme tam tolik, že jsme tam víc chyběli, než hráli. Ale jinak si myslím, že to nebyl takový problém. Aha, k tomu Chomutově malý, ty jakoby přespolní kluci bydlej na introši, se znali, takže to nebyl takový problém se zapasovat do toho týmu. My se s tím měli docela jako v pohodě, všichni vyrovnali a brali to prostě tak, jak to je. Určitě sledujete dění v Chomutově, co se tam děje poslední roky, tak je to v podstatě, neříkám domácký klub, ale strávili se tam prostě ty nejdůležitější mládežnický léta, tak asi tam k tomu máte nějaký vztah, tak asi to není zrovna příjemný pohled. Mě to celkem docela mrzí, protože tam vybudovali fakt krásnou halu se všem všudy a měli naběhnout to daleko, ale bohužel to takhle přišlo a mě to docela mrzí, jako nepřejmě to, doufám, že se toho dostanou, ale nedá se nic dělat, no. Musí prostě bojovat a jinak to nezachrání. Jako pár lidí se tam toho chopilo, uvidíme, co s tím udělá, jestli se to vůbec letos bude hrát nebo nebude. A taky no, taky mě to mrzí, je to škoda, no, kdyby to kdekoliv nevyšlo, tak bychom se tam jako v podstatě mohli vrátit, když to tak řekl. Občas jsem teda s klukama, teď jsme chodili na ledy do Chomutova s klukama, co jsme se sešli, já nevím, stará parta prostě. Ale ta situace, nevím, jak to tam vypadá teď, jestli se bude hrát první liga, nebo se nebude hrát první liga, ale nějaký lidi se tam toho chopili a snad se to dá dohromady. Když jste měli premiéru v Ačku, tak vlastně to bylo potom za těch podmínek, kdy byla ta salmonela, vy jste potom dohrávali to play-out skoro celá juniorka vlastně. Já jsem dostal zápas ještě dřív, než teda kluci šli. A my jsme hráli v Budějovicích, tam jsme nějak povedl zápas, hráli jsme v Ústí, tam se mi to taky povedlo. A pan Ružička si to asi všimnul a dal mi šanci. Bylo to teda po oslavách v Budějovicích a nebyl jsem úplně fresh, ale jel jsem jako 13. útočník, dostal jsem info až ráno před rozbuslením. A naskočil jsem jako 13. útočník a povedlo se mi první střídání, kluci mě pomohli. Dal jsem góla, bohužel pak už šanci jsem nedostal, protože přišlo playoff s juniorkou. Tam jsem se první zápas zranil, takže já jsem při té salmonele v podstatě nehrál. Já jsem hrál předtím zápas první v Pardubicích a pak už to bylo na ostatních. Já jsem pro mě jaký hrál před tím salmonelou, ještě zápas, pak až jsem hrál to playout. Já jsem taky zkušel okolností do Pardubic vlastně. A já jsem tam, no nevím, jsem co čekal, ani nevím, jak jsem to byl hlášený. To bylo nějaký. No, tak jsem hrál. Pak přišlo salmonelo a dostali jsme další příležitosti, ale bylo to takový prostě juniorka. No. Nebylo to prostě takový Ačko, jako by to bylo Ačko, ale prostě si věděl, že jsi juniorce. Co se od vás vůbec v tu chvíli očekávalo? Potom, když jste hráli tu baráž a vlastně skoro celý tým byla juniorka, bylo tam pár kluků, který to nepostihlo.
byl na vás jako nějaký zvýšený tlak, nebo to bylo spíš, že jako jste neměli co ztratit a nic se od vás neočekávalo? Tak my jsme neměli co ztratit. Někdo na nás nevyvíjel tlak, my jsme měli svoji sezónu v juniorce, prostě některý kluci prostě na to nebyli připravení, to bychom si pravdu řekli. Jo. Ale nikdo na nás naštěstí neřval, nevyvíjel tlak, prostě nás nechali hrát a doufali, že to nějak dopadne. No. Bohužel se to nějak nezvládlo a komu to spadlo do první ligy. Já když jsem hrál ten zápas předtím, tak i na střídce to vypadlo úplně jinak. Já jsem rád, že jsem si mohl zkusit tu atmosféru a to, jak se trenéři chovali fakt jako fáčku k těm klukům a zahrát si s nima. Ale pak, když jsme hráli tu juniorku, tak to vypadalo úplně jinak. Spíš nám radili, co máme dělat, jak to má vypadat a snažili se dostat něco do nás, aby to aspoň nějak vypadalo. Já jsem ty své premiéry, když jsme dostali nějaký gol, tak jsem si něco zamumlal na střídečce a slyšel nás na kapitán Tomica. Přišel jsem do kabiny a dostal jsem CD, jsem stáhnul půlky, už jsem se tam neotevřel ani pusu a nikdy jsem nemluvil. Ty já jsem byl strašný, to bylo neuvěřitelný. A naštěstí to dobře dopadlo, jako musím říct. No potom v tom prvním zápase, jestli je ten stejný, o kterém mluvíš, ty jsi potom dal vítězný nájezd, ne? Hnedka v prvním zápase v extralize. Jo. Já když jsem projížděl statistiky a to samý má Petr, že v prvním zápase hnedka jste dali gólu. Já jsem dal ten v Pardubicích na druhý střídání, myslím. Tam jsem se to nějak přihrál a střílel jsem do prázdný brány. A Ouři podle mě, já jsem nehrál a Ouři hrál proti Varům. Já jsem koukal, jsem mu podle mě natáčel na Instagram, že Ouři, ty jsi bůh. Podle mě to bylo 2-2 a Ouři v nájezdech rozhodl přesně mezi nohy podle mě tou kličkou. A já si pamatuju, že pak v rozhovoru říká, no já jsem rozhodl prodloužení, teda v nájezdech. To se trošku přemluvil, no, ale já jsem z toho samozřejmě radost. Že já jsem měl takový tušení, protože pan Ružil, když jsem jezdil v juniorech nájezdy, tak asi dvakrát za mnou přišel, když jsem vždycky ramena, a říkám ty, tak jo, stál jsem na té střídačce a říkám, ty vole, já si pojedu, že? Nevím, jak jsem to cítil. A on mi říká, ouřidej, říkám, ty vole, říkám, on tak uvidím, no. A ještě si to povedlo, jsem strašně rád. Já jsem vytahoval ten telefon, tak jsem viděl, že jeden let, říkám, prosím, jeď zleva a udělej tu kliku mezi nohy. Udělal jsem jí, no. No a vy, když jste předtím hráli první zápas oba dva v první lize, tak jste taky v prvním zápase dali góla. Podle mě dokonce stejnému týmu. Co, mě už to nepřipadá moc jako náhoda. Já jsem dal rok předtím, když jsem hrál za Kadaň, tak v Benátkách. Tam se mnou vsadil trefňák, že když dám dva góly, tak skončí s okem, tak bude vzdávý stroj. A já jsem hrál druhou třetinu nějak na začátku a on se třetí třetinu klepal a dělal se z toho srandu. Tak on už to má taky za pár, ne? Tak. Určitě, ale to super klub, který mi jaký pomohl, musím říct. Já jsem to dal proti Benátkám v Ústí a oslavil jsem si to, protože byl první můj gól. A kluci se mi dost máli, no, že jsem to oslavil na Orla nebo na Pastrňáka. Na Pastrňáka, na dostáh křídla. Tak prostě by to asi bylo víc tématický, ale to jo. V Ústí jako let nevím. Ještě se tam rozdali 15. 14. místo a já jsem si oslavil góla. No. Já jsem zase koukal zvedevnou pusou z tribuny. Hezký vzpomínky. No a prostě, když jste hráli první přípravňák, to bylo snad někde v Polsku. Tak jsi tam taky hnedka dal góla, ne? Tichy, podle mě. Jo, to je možný. Jo, to jsem docela poštěstil, jsem rád. Ale byl takový dopíchávač. Okay, doklepávaček. Ale jak počítá se. Ale tam nikdo nebyl, kamery tam nikdo byly. To... Kamera to nemá, já jsem vystřelový kýř, to nevíte ani. To namral. Ne, doplácel jsem ho tam, měl jsem radost a dostali jsme docela ničočku. Nevím, kolik to bylo. Podle to skončilo 6-1. Hráli jsme teda spolu a byl to první přípravák a podle mě to skončilo 6-1. Jsme dostali. Pak jsme ještě hráli nájezdy, myslím. Jo, nějaký nájezdy tam byly nebo takový. Ale jen tak jako asi mimo, aby se to vyzkoušelo a dostali jsme. No. Tady jsme pak porazili 6-0, myslím, ale tam jsme dostali. No ale dělal jsi z něho srandu, že mu to padlo asi až někde ve čtvrtý přípravě? Ne, my jsme si to nějak nebrali. My jsme prostě hráli, snažili jsme se ukázat a jako my se jeden druhýmu nesmějeme, my se snažíme spíš pomáhat. A když se nedaří, tak ho spíš podpořit, než aby jsme jako smáli se mu a schazovali ho, to určitě neděláme. No hrávali jste i, protože tady loni prostě jste začínali spolu a i během sezóny docela jste hráli spolu v léně, tak hráli jste už takhle právě v té mládeži? Když jste byli v jednom týmu, tak jste vždycky hráli spolu nebo ne? Tam podle mě, když šlo jenom do tuhýho, tak si vzpomněli, že vlastně jsou bratanci, tak nás tam poslali, ale jinak jako... Pár zápasů jo, pár zápasů ne, bylo to takový, aby se vyměřily ty liney, aby byly nějak vyrovnaný. Takže jsme nehráli každý zápas spolu. Já si myslím, no, že jenom když se potřebovalo něco dotáhnout, nebo nějak si vzpomněli a stálo se to třeba na dvě liney. Jinak se potřebovalo asi
asi rozhodit line a rozuměli jsme si i s někým jiným. Možná to si myslím, že to vůbec nebylo na škodu. My jsme byli ještě u těch prvních gólů, tak vždycky za takovéhle věci jsou nějaký poplatky do kasy. Mě vždycky zajímalo, co se pak s tou kasou děje, co se jako za to ten tým potom pořizuje, nebo na co se to používá, takovýhle poplatky. Já bych řekl, že kasa se pak používá jako na poslední akci, jako kterou se buď nějaké věci okolo, co se potřebují koupit, co se třeba všetně nějak rozbijou nebo něco takového, ale hlavně na závěrečnou akci, která je pak o to lepší. No. Takže ti vůbec nedělá problém zaplatit nějakou tu korunu navíc. A pak si to vybereš hezky. Pak si to vypiješ. Takže proto to vždycky říkají hráči, že jo, tak když dám hat-trick, já to tam dám rád, tak protože víš, že potom se ti to vrátí. Vrátí se ti to moc, no. Ne, jak je to taky symbolický, takže. Určitě, když mi řekli Fomutovský kabině v extralize, kolik to bude, tak se mi protočili oči a vybíral jsem celou kasičku. Nakonec mi to teda odpustil, protože to byla šílená suma. Byl jsem mladý, ale občas je to dost masný ty pokuty. Kort za první góly nebo první starty. No. Když jsme ještě naposled u té mládeže, jste měli fakt luxusní tu poslední sezónu v juniorce, co se týče bodů, že jste oba dva byli, já nevím, v top 3 nebo v top 5 celý ligy. A i předtím ty ročníky jste měli bodově minimálně dobrý, tak mě zajímá, jak to, že jste nehráli v reprezentaci tolik? Tak podle mě česká juniorská liga není tak kvalitní, aby jsme se dostávali do reprezentace. A už v tom věku podle mě musí ty kluci hrát buď venku, nebo prostě v Ačku v první lize. A podle mě to je ten důvod, protože ty kluci prostě některý za rok končí třeba. A to je ten důvod, proč si jako neberou trenéři z reprezentací hráče z juniorské ligy. A když jsem sehrál i mládežnický takový výběry krajů na té olympiádě, tak jsem vyhrál bodování a shodou náhod jsem se v reprezentaci v nějakým výběr 80 hráčů vůbec neobjevil. Nevím, neznám tu záhadu, asi jsem se v tom nějak nechtěl vrtat. A pak když jsem byl v nějakých 16 nebo 17 na kempu, tak to mi řekli, že jsem malej. A v 19 jsem se podíval až jako náhradník na nějaký malej turnaj, ale jinak jsem se tam nedostal. Když se potom končili v Chomutově, zajímají se o vás jiný kluby než potom Prostějov, kam jste vlastně šli, nebo třeba i z extraligy se ozývali? Tak mě sexologie přímo ne. Je tam ještě nějaký Ústí nebo něco takového, ale jako ten hlavní byl Chomutov nebo Prostějov. A rozhodli jsme se, protože jsem věděl, jaká tam je situace a jak to tam bude vypadat. Nějak jsme očekávali, tak jsme se nějak rozhodli jít sem. Hodně nám podle mě pomohl Marek Račuk, kterým jsme se bavili o tom a nějak nám pomohl. Pak jsme se nás kontaktovali s panem Vykoukalem a upeklo se to všechno. Jo, asi tak, no nám přišla nějaká nabídka z Chomutova. Která nám teda nepřišla úplně adekvátní k tomu, jak dlouho tam hrajeme a asi to brali jako, že jsme domácí kluci, že tam jako musíme zůstat. Určitě se nabídlo nějaký Ústí, nějaká Kadaň, tyhle ty kluby, kde jsme asi něco odehráli nebo kde jsem něco odehrál. A mě volal agent, že se ozval pan Vykoukal, že viděl nějaký můj zápas v Ústí a že by měl zájem. Tak jsem se s ním sešel v Praze a ty podmínky, které mi nastavil a ten přístup, který měl, tak mě zaujal a já jsem do toho rovnou šel. Potom se domluvali s Márou Račukem a souřím, že by bylo super, kdyby jsme šli spolu a naštěstí se to dotáhlo a máme to o to jednodušší. Takže úplně ze začátku nebylo jasný, že půjdete třeba oba dva sem? Ne. Já si myslím, že vůbec. I tím, že už je o rok mladší a mohl hrát ještě v podstatě overage, to, co já jsem hrál rok předtím, tu juniorku. Angličan. Prosím. Ne, tak si myslím, že byla i nějaká šance, že jo, třeba vemu, nevím, pan Rudička si třeba do Hradce nebo něco takový. Já si myslím, že mohl hrát juniorku a třeba se podívat do Ačka ještě někde nebo něco takového, ale zvolil tu cestu do první ligy a si myslím, že neudělal špatně. Když si mluvil o tom agentovi, je pravidlem, že hráči třeba v první lize nebo i takhle mladí jako jste vy, mají všichni agenta? Myslím si, že pravidlem to, že mají všichni, asi úplně není, ale dost hráčů už agenta má. Mě teda kontaktoval až tu poslední sezonu v juniorech, jinak jsem nikdy agenta nechtěl, nepotřeboval. Myslím si, že jo, že jako nemají úplně všichni agenta, ale dneska už to bývá jako. Podle mě je to jako docela dost důležitý, protože ten agent furt má větší rozhled, furt má víc kontaktů než jako já nebo prostě ten hráč a víc ti toho domluví. Takže podle mě je to důležitý si jako najít, nebo jako když tě chce, tak je jako důležitý ho mít. Určitě tě ocení ten agent líp jak ty sám sebe, no určitě sám si domluvat smlouvu není úplně dobrá věc, že ten agent to udělá líp. Některý agenti už si vyhlížejí hráče, já nevím, třeba fakt v dorostu, třeba v 15, 16 už je mají v merku. Mají, no, mají, vyhlížejí si docela dost brzo.
ty lepší kluky, no, prostě ty zajímavější kluci. A podepisuje dost brzo, no. Ale to je prostě na každém jednotlivci, jak zvolí tu cestu, jestli ho chce mít už od malička nebo ne. Já říkám, no, když jsme v tý, já nevím, 15, 16, jestli tam měli nějakou už hokejovost nebo něco takového, tak si myslím, že jsme teda byli jako dost malí a oproti ostatním klukům dost nevýrazný, no, takže kvůli tomu asi nás upsali až takhle jako v pozdější době, ve studenějším věku. No jak potom probíhá ta komunikace s agentem, nebo s čím nejčastěji ho otravuješ třeba, nebo co po něm potřebuješ? Tak jako otravuje, to je spíš jako, že se pobavíme, jaký byl trénink, co jsme dělali, jestli tě něco nebolí, nebo takové základní věci, to není jako nějaký tohle mi vadí, tohle, to podle mě u mě není, my jako péti, ale jako nemáme nějaký jako, pak třeba ohledně smlouvy se bavíš nebo něco takového, ale jinak jako nic víc, jako u mě teď nebyl žádný velký. Já musím říct, že mám Martina Podlešáka, že jsem s tím nadmíru spokojený, že od některých kluků slýchám, jako, že ty agenti se o ně nestarají nebo jim nevolají tak často, tak my se v podstatě jak kamarádi a kdykoliv můžu zavolat s čímkoliv potřebuji pomoc, s nějakýmkoliv zraněním nebo s nějakou věcí ohledně klubu nebo s nějakým trénováním, tak je tomu nakloněný a otevřený, takže já v tom vidím jediný plus. Když jste šli sem do Prostějova, tak byl to podle vás dobrý krok takhle z juniorky jít přes tu první ligu, nebo nebylo vám třeba líto, že se nikdo neozval z extraligy? Tak já si myslím tím, že jsme nic neměli ještě odehráno pořádně v klapech, že já jsem měl nějakých možná 10-15 zápasů, tak si myslím, že jsem ani nic takového neočekával. Asi by to bylo zajímavý, ale myslím si, že je lepší dostat šanci v první lize a hrát v první lize ve druhé, třetí lejně, než někde sedět v extralize a nevědět, co bude. No. Furt ta první liga je takový mezistupeň, protože jsme nebyli asi tak excelentní hráči, aby prostě po nás koukali, jo, tebe potřebujeme do extraligy, to prostě nejsme. Potřebujeme nějaký mezistupeň, zvyknout se na tu chlapskou soutěž a pak třeba pokukovat vejš. No, když jsme u té první ligy, kterou jste si teda vyzkoušeli už stabilně loni, i když ty z Krišofe si to pak moc neodehrál kvůli zranění. Jak vám přišla jako kvalitativně ta soutěž, protože já si myslím, že hodně je přehlížená u nás, že spousta lidí, kteří třeba neviděli ani jeden, dva zápasy, si řeknou, že ta je prales prostě první liga a moc je to nezajímá. Ale já myslím, že ta soutěž určitě má svoji kvalitu. Tak jak se na to díváte z tohohle pohledu? Tak tím, že jsme šli z té juniorky, tak si myslím, že to bylo úplně něco jiného, úplně jiný hokej to byl. A nám to určitě nepřipadalo, že to bylo něco jednoduchého, nebo že ta liga nemá úroveň. Myslím si, že jsme se nějak do toho adaptovali, že to nebylo vůbec jednoduché, že sice příprava je příprava, ale v prvním zápasu bylo derby přímo v Přerově. Nás se sekali, jak zatěžkávací zkouška, myslím si z toho oba, když to řeknu slušně, tak jsme si z toho celkem nadělali. Dostali jsme pak i trošku čouda od trenéra, že pan Vykoukal se nás dal trošku do parády a vysvětlil nám, jak to tady chodí, že jsme fáčku, že nejsme v juniorech. Myslím si, že to nějakou úroveň má, nevím, jak to teď bude vypadat, když to bude 19 týmů a nějaký Kolín hlásil, že nemá mít úplně profesionální mužstvo, ale jako hrát proti Budějovicím, to byl jako zajímavý kolotoč. To bylo jako, blížilo se to hodně extralize podle mě. No, ty Budějovice jsou prostě dobrý tým, ale tady hrajou hodně zkušení hráče, někteří prostě z extraligy přijdou a jde to znát. Že nemají třeba jako rychlost, ale prostě si to pohlídají ten puk. Koho ti myslíš? Nikoho. Nenarážím vůbec nikoho. Ale je to tak prostě, jakoby, je to mnohem jako pro ně jednodušší a pro nás tím těžší, když jsou tam ty zkušenější hráči. Já musím říct, že i tím, jak jsou tady malí hráči, snaží se prosadit, takže se mi ta extraliga hrála jednodušejíc než ta první liga. Není to občas právě tak, jako to bývá třeba, já nevím, v Americe, prostě na farmě v AHLce, kde ty mladáci to hrajou prostě každý na sebe, každý se chce ukázat a jít nahoru, tak není to občas, nebo v některých týmech v první lize taky, že tam není ta týmovost, ale spíš ty individuality. To je těžko říct, jakým tým je, jako v týmu to je, protože tady podle mě to není takový, jako že sám na sebe. Není, ale je to takový rychlejší, takový, v extralize se víc řeší taktika, máš tam víc času podle mě na ty věci a zase přijít jeden na jednoho je určitě těžší a tyhle ty věci, no, každý má svoje, ale podle mě ta první liga je jako těžší. Určitě vždycky těžší se vyhrávat ze spora nahoru, než hrát ten vršek. No. Jak jste spokojený právě z osobního hlediska s tou minulou sezónou, když to byla vlastně první sezona v seniorech pro oba? Tak já nevím. Já to všichni komentuju, jako za začátku to bylo špatný ode mě. Pak se to nějak zlepšovalo, ale pak přišlo zranění. Bohužel to jsem promenil skoro celou sezonu.
Podal jsem nějakých 20 zápasů, jestli nevím přesně. Ale to jsem z toho vzal, no, musím prostě být silnější připravený. Hodně zpevňuji to rameno a snažím se nějak, abych ta další sezona byla nějak lepší. Nebylo to příjemný. Bylo to příjemný 4-5 měsíců ležet. Prostě sundal jsem ortézu, měl jsem nějakou rekonvalescenci, napravoval jsem tu ruku, hejbal s ní. Pan Holibák mi řekl v lednu, musíš na další operaci, hnisá ti to. Říkám, tak jako jsem měl, tak to zdraví je přednější. A jak jsem tam odešel, no, už jsem si nezahrál do konce sezóny. Takže těžko hodnotit tuhle sezónu z osobního hlediska pro mě. Tak pro mě z osobního hlediska jsem začal výborně v přípravě. Čekalo se od nás asi dost na to, jak jsme byli, říkali nám mladý pušky v kabině a čekalo se od nás asi dost. A pak přišla soutěž, bylo to asi úplně něco jiného. A bohužel ani tam to jako týmově nevyšlo, to mě asi štvalo nejvíc, než že bych, já nevím, nedával nějaký body nebo gole. Z začátku tam něco spadlo, pak jsem měl asi 15 zápasů bez ničeho, ale říkám, Mára, radši k nám nebo mezi sebou jsme si pomohli. Marek nám teda hodně pomohl, jezdili jsme spolu na zápasy, na tréninky, takže nám dost promluvil jako do duše a říkal, tak prostě chodíš, máme makat dál. A taťka. Že to v nás je. Ale pak tím, jak se hrála, možná pro mě i ne na škodu, ta spodní část, týmově určitě to nebylo nic příjemného, ale tam jsem asi měl šanci se jí ukázat a vybudovat si nějaký místo na další sezonu a tam si možná, musím říct, i zašlo dařit. V týmu, nebo minimálně v tom útoku, jste měli spoustu zkušených hráčů, byl tady Divoch, byl tady Tomáš Nouza, byli tady právě Marek Račuk se Žalčou, který jsou nejproduktivnější hráči celý ligy skoro. Docela jste se měli od koho učit v první sezóně? Já si myslím, že určitě jo. Že každý měl něco. Ten Divok sice už kvůli zranění nemohl tak bruslit nebo nemohl být tak aktivní na tom ledě, ale některé ty přihrávky, co dával, tu chytrost, co ukazoval, jak to uměl hrát v tom klidu. A Nouzík, jak uměl, jak se viděli s Nouzíkem. Nouzík v podstatě, já nevím, si myslím, že oni byli podobně, že vypadali jak bráchové na ledě. Že to si dali nahrát do prázdný a co Nouzík byl schopný trefit a dát za gól. A Žalča s Ráčou, já si myslím, že to byli nejlepší hráči ligy, že jsme byli dvojka. že jsme byli sice desátý tým, ale tím víc ukazovali, že jsou tady ty nejlepší. Žalča prostě typický střelec, ze všeho umí dát gola z každý jakýkoliv pozice. A Ráča podle mě jako silný centr, i kluk do kabiny, kapitán. A výborný krytí kotouče a přehled nahrávky. To je něco neuvěřitelného. Určitě jsme občas jako koukali s vražnou pusou, no. Jako dá se o nich přiučit dost, do těch stručnějších. Užel já jsem to nemohl, ležel jsem, ale věřím, že to určitě byla velká škola pro ně. Já jsem to sledoval jenom z tribuny, nemohl jsem být s ním na střídačce, ale určitě to dává hodně. Mít v kabině takový mentory, jako je Divíšek nebo Nouzík. Já si myslím, že určitě i mimo let nám to dalo dost, že jako slyšíte v kabině to, jak se k různým věcem stavějí, nebo jak se dosti věcí baví, jaký mají názory a dokážou fakt jako skvěle poradit. A od nich se to určitě bude brát líp, než od nějakého o rok staršího kluka, že? No a bylo to tak fakt, že vám chtěli poradit, že si vás vzali stranou a řekli ti, tohle děláš špatně, tohle dělej líp, podívej se takhle. Tak když měli nějaký poznatek, no něco viděli, tak ti to přišli prostě říct. Nebáli se, že my jsme se na ně nenaštvali, protože nám chtěli poradit. Nebylo to jako, divochu, pojď mi to pomoct vysvětlit, to jako nefunguje podle mě. Prostě přišli a vysvětlili nám třeba zahraj to takhle, buď klidnější na tom puku, máš víc času, jakože ne, že bychom za nima chodili. Oni občas jako přišli sami, když viděli tu chybu od nás, že nám chtěli pomoct, aby jsme jako hokejově rostli, což podle mě bylo jako super. Já s tím, že jsem měl šanci s nima hrát přesilovku, tak tam mi to dost často hodně vytýkali, ale dokázali tě i hodně pochválit. Ať už ti to řekli v klidu nebo na tebe řvali, tak to prostě bral, prostě to byly jména. A Nouzi s Divochem jako v přesilovce dost pomohli a musím říct, že Ráča jako s těma věcma okolo ostatníma, no. S tím, jak hrát bule, s tím, jak se prostě pohybovat na ledě a říkám, ten stran byl v podstatě taky non-stop a hodně nám to dalo. A když jsem bydlel vedle sebe, veď to bylo hezký s Ráčou, jsem bydlel v bytě a on bydlel v druhém bytě. To bylo takový jako příjemný, že když jsme potřebovali si pokecat, tak přišel nebo my k němu, že to bylo hned vedle sebe, jsem viděl. Určitě nám jako pomohl se adaptovat do toho, no, do těch chlapů. Byl nám to jednodušší. Tak se vám to bylo lítě, když odešel na Kladno. Já jsem neslyšel. já jsem luštil, jak odešel na Kladno, říkám, tak co to bylo? Že vám bylo líto, když odešel na Kladno.
určitě s váma nebude už letos rád. Je škoda, no, že se nedomluvil. Určitě pro nás jako on je taky tepličák, takže pro nás jako tepličák je to oslabení u jednoho člena, ale doufám, že se mu bude dařit, teda ne proti Prostějovu, ale jo, ale jsme furt v kontaktu, napíšem si a jsme rádi, že nám pomohl. Jo, je příjemný, jako popřáli jsme hodně štěstí, samozřejmě jako jde jinou směr, jiným směrem, škoda se tady nedomluvil, pro nás škoda, ale prostě tak to je hokejový život a musíme to tak nějak vzít. Jinak jako... Jsme taky uvidíme, jak se hraje proti němu. Těžko asi. Jo, určitě tu do backendu a držet ty hráče jednou rukou, taky není moc příjemný, já se budu tomu puk. Já jsem zvědavý, mu asi projedu mezi nohama, když jsem malý, on tak vysoký. Já tak myslím, že vyzdačí ten zadek, tak je to jak DJ. V útoku jste teda měli obrovskou sílu, fakt dvě liney byly úplně top na tu soutěž a i vy jako mladší hráči jste se nestratili. Tak jak to, že to v té hře potom si prostě nesedlo za celou sezonu, že jste neměli žádnou sérii prostě výher, nedokázali jste se pořádně nastartovat. V čem byl ten největší problém? Tak prostě to nesedlo, no. To prostě se těžko komentuje. Nebylo to nějak cílený, prostě se nám nedařilo, nedokázali jsme to spojit tu obranu s útokem. Občas nám nepodržel prostě golman, bylo to prostě nahoru dolů a nesedlo to, no. To je asi jediné, co bych tomu řekl, protože nikdo to nedělal určitě schválně. Já si taky myslím, že to, no, že určitě se to nedá házet třeba jenom na, když říkám, že jsme měli skvělý útok, třeba jenom na obránce nebo na brankáře. Asi je škoda, že odešel Neuška, že jsme neměli jako danou jedničku, ale myslím si, že i my jako útočníci, i my jako třetí léna, v podstatě Mladěsové jsme mohli předvíst daleko víc, aspoň v tom první, první části sezóny, kdy Ouře byl zdravý a o něco šlo. Když se ještě vrátím k tomu tvýmu zranění, Krištofe, to se stalo přímo někde při zápase, nebo to bylo něco třeba dlouhodobějšího? Jo, stalo se mi to v penátkách při zápase, jsem dostal takový obyčejný hit a říkám, jsem stopilář na střídačku a říkám, že mám bolí doktora. Přijel doktor, mi tam nadspal led a říkal, nic s tím není. Říkám, jak jsem mi dal ten led a říkám, na tom čouhá kost, to není možný, ne? Tak říkám, tak já, že půjdu do kabiny, jak jsem šel do kabiny, já jsem dal sem tu rybanu a viděl jsem prostě kost úplně mimo to vykloubení, říkám, tak to už asi nejdu. Tak mi brácha dělá motolet, takže nejdřív jsme jdeme motol. Tam se nám je podíval jak doktor a říká, že to je na operaci, ale máme skvělýho doktora tady pro klub Hlibku, pan Hlibku. Ten mě vzal hned další den na operaci a už se to nějak vezl dál. Potom, když jsi byl zraněný, jsme ti tady hodně vydali na zimáku, že chodíš na tribunu se dívat, aspoň na ty zápasy, chodil si určitě s klukama do kabiny. Asi to nebylo úplně jednoduché to sledovat, vědět, že nemůžeš nějak pomoct. Tak nebylo to příjemné, jako chtěl jsem prostě hrát, přišel jsem, abych tady hrál, abych pomáhal. Bohužel se stalo tohle, nebylo to příjemný, ale musel jsem to vzít tak, jak to je. Já jsem si třeba to smůlu teď vybil a teď už to bude jenom lepší a lepší. Ale vidět ty kluky, jak se trápili, třeba by nebylo jako příjemný a nemohl jsem s tím nic udělat. Já si myslím, že při tom jako prvním zranění s tím ramenem při té první operaci to zvládl docela v pohodě. Že bylo docela obdivuhodné, jak se k tomu stavil, že spíš nechápu, jak zvládal tu situaci, kdy mu řekli, že musí po druhý na operaci. Dřel na kole, aby dohnal kondici a tyhle ty věci, které ztratíš. A já nevím, jak bych to zvládal, kdyby mi řekli, že jdu po druhý na operaci a už si to zase nezahraju. No, bylo to jako příjemný, no. Prostě jsem měl nějaký plán, prostě místo zápasu jsem měl třeba na kole předtím a chci prostě dohnal, aby se do toho dostal zpátky. Odehrál jsem nějaký třeba 5 zápasů, řeknu. A prostě najednou mi tam vyrostly boule, no. Takže říkám, jako, už jsem byl z toho nešťastný, hodně jsem se o tom povídal s panem Vykoukal, ten mi pomohl. Ale bylo to příjemný, no, popravdě. Nerad na to vzpomínám. Teď už jsi 100% připravený na sezonu? Já už jsem 100% připravený na sezonu. Měl jsem nějak od února do ledna, asi nejsem jistý, kdy byl přesně ta druhá operace. Jsem nějaký 2 měsíce, jsem to udělal fakt volno, nic jsem nedělal. A pak jsem nějak začal pomalu to nějak rozejbávat, nějak pomalu začít cvičit a začít to zpevňovat, až jsem mohl prostě naplno, až jsem dostal zelenou a začal jsem trénovat a připravovat se na další sezonu. Nebude to teď o to těžší na ledě, že prostě podvědomě to pořád budeš mít v hlavě a třeba do nějakého toho hitu prostě nebo do toho souboje u manďáku nepůjdeš naplno? Nebo si myslíš, že stačí pár zápasů a... No mě stačí si nějak jako ty kontakty třeba na tréninku nebo tak si na to trochu zvyknout. Jako podvědomě to tam určitě bude. Ale ne, že bych to jako dělal schválně. A určitě jako půjdu každé souboje naplno, protože jenom si potřebuji zvyknout třeba na tréninku, nějakým připraveným zápasem zjistit, že to prostě fakt drží a že se mi nic nestane.
Ale ne, že bych nějaký souboj postil, to určitě ne. To jako určitě nebude jako pro mě dobrý ani jako pro tým. A to bych ani nedopustil. Když jsme mluvili o Jirkovi Vykoukalovi, tak on na konci sezóny s váma nastoupil na dva zápasy. Jak se to brali v kabině, že se připravoval a fakt na, v 50 letech s váma šel na ten let? Tak já na jednu stranu jsem se nestačil divit a myslím si, že jsme ho obdivovali. Já jsem poprvé dost překvapený, já jsem zrovna tady nebyl, ten zápas. A jenom jsem viděl na soupisku a tam vykoukal, říkám, co? Vůbec to nevěděl, co je, tak jsem jako upozoril na netu, ale vůbec byl jsem dost překvapený. Já jsem spíš chtěl jako názem to, že on asi půl roku, my každý ráno, co jsme přišli, nevím kolik bude, asi v 8 nebo 9 hodin, tak on už půl hodiny předtím tam jezdil na kole a dával si neskutečné dávky. Jako občas si myslel svoje, že to prostě jako, co to je, ale viděl si, asi nám chtěli mladým ukázat, jak se má vlastně makat, prošel si, já nevím, Finskem a hrál si trochu vejš než zatím my a dokázal z toho spoustu. A my jsme viděli, jak maká, jak se na to připravuje a on se v podstatě půl roku připravoval na jeden, dva zápasy a ani nevěděl, jestli do nich naskočí. Bylo to jako, bylo hodně na co jako koukat, no. Tak ono to je o něm známý, že prostě i když ještě hrál a i když potom už nehrál, tak se udržuje v neskutečný jako kondici. I v té době, když ještě pořád hrál, tak si přidával a i když už mi bylo, já nevím, 36, 7, tak prostě makal mnohem víc než mladáci v těch týmech. Tak asi právě pro vás jako pro mladý to musí být strašný jako vzor, když vidíte takovýhleho borce a on potom na tom ledě jako se nestratil. Ne. Jo, určitě se nestratil, já si myslím, že prostě akorát tím věkem se možná ztratila nějaká rychlost, ale ten přehled a tyhle věci byly jako pořád tam, kde mají být a myslím si, že kdyby chtěl, nebo kdyby měl tu možnost, takže by ještě mohl možná rok, dva tady v první lize určitě odkroutit, no. Jediný co, tak jsem si připadal, že jako my máme rádi PlayStation, tak on má rád kolo. On fakt na něm sedí non-stop, je to jako fakt neuvěřitelný. Ale ty povídky jsme o něm samozřejmě slyšeli, no. Jak třel, jak po zápase, před zápasem, během zápasu, jako neuvěřitelný. Já si nemůžu představit i během zápasu třeba na kolo. No, že nebyl v tempu, třeba tolik nehrál, nebo jsem dostal do tempa první třetinu, až jsem dal si brusle a šel na kolo šlapat o pauze. Nemusím to představit, jsme rádi, že se vydecháme a že dostaneme nějaký pokyn od trenéra. Asi to muselo být něco jiného, muselo být zajímavý na ně pohledět. No a jaký to je pod ním trénovat? Je na vás hodně drsnej, hodně přísnej? Mně připadá, když byl na lavičce, že při zápasech je docela v klidu. Já si myslím, že on vyznává nějaký jiný styl nebo svůj styl. On vyznává, já jsem se s ním o tom bavil a říkal, že on rád předá všechno v kabině a věci mimo. A na ledě už tolik ne, nebo na té střídačce při zápase už tolik neřve a spíš jako dává pokyny a ukazuje ti věci, jak mají být. Že není takový ten trenér, který kope do flašek, řeve tam jak blázen. Přesně tak, že na to jde prostě jako svým stylem, asi přes nějakou mentální stránku víc. Si se o to dost zajímá a má trochu jiný přístup než ostatní. Vyhovoval vám tenhle styl? Tak jako jo, já se na to nemůžu stěžovat. Samozřejmě někdy jako to potřebuje trošku seřvat třeba podle mýho, třeba když to nešlepe. Ale on to prostě seřval v té kabině. Neseřval to na té střídačce, aby prostě nevěděl třeba ten soupeř nebo nějak prostě, že se hroutíme nebo něco takového. Je to prostě nějaké jeho filozofie, no prostě to, co on vyznává a jak on to chce trénovat. A tomu prostě nikdo nemůže zazlívat. Přesně tak, no, já si myslím, že v kabině jsme měli dostat kartáž nebo nás. On si rád zaval lidi přímo k sobě do té místnosti trenérů a tam ti vysvětlil svoje. Tam teď se jako věci nedávají ven, tam nebudu říkat, jak to vypadalo, ale na té střídačce už si měl takovou větší pohodu. No. Je to asi něco jiného, když stál na střídačce pan Růžička nebo pan Vykoukal. Je to asi úplně rozdílný. Úplně něco jiného, ale že bych řekl, že mi jedno vyhovuje víc než druhý, to asi říct nemůžu. Po sezóně vy jste měli smlouvu s obcí, myslím, a klub ji na vás uplatnil na oba. Byly vůbec ve hře nějaké jiné varianty, nebo jsou vůbec ve hře v této situaci? My jsme nějaký do nějakého datumu měli tu uplatní obce, kterou jakoby uplatnili a nebylo to ještě. Já jsem jako opravdu jako nic neměl, já jsem prostě po tom zranění byl rád, že uplatnili tu obci tady a že se můžu znovu ukázat a snad nějak nastartovat. Nevím jak Peťa, ale já jsem určitě jako na ničem nepřemýšlel. Já jsem měl ten datum toho uplatnění dřív, já už jsem to měl v sezóně a už se tam potřebovali upravit nějaký podmínky, klub měl k tomu nějaký výhrady
a nějaké nabídky z toho okolo byly, ale tím, že jsem tady byl spokojený a jsem si tady možná vybudoval nějaké místo, nebo jsem tady jako ukázali jsme, jak hrajem, tak jsem byl rád, že zůstanu a doufal jsem, že dostanu víc prostoru, takže jsem rád, že jsem tady zůstal a můžeme tady pokračovat spolu. Teďka spousta hráčů odešla, v podstatě ten tým je skoro úplně novej. Jak bude těžký se sehrát takhle s klukama, který spoustu z nich třeba přišlo i se Znojma nebo z týmu, kde jste se s nima nemohli potkat. Jak bude těžký se sehrát tak, abyste šlapali jako tým, aby to nebylo jako loni? Já si můžu začít, tak no. Já si myslím, že půlku kluku ani nevíme, jak vypadají na ledě, jak vůbec drží hokejku a jak hrajou, ale na druhou stranu proti loni jsme dost jako věkově vyrovnanější manče, že jsme tady skoro všichni do, možná až nějakou výjimku do 30 let, ať už jsme mladí kluci a i ta letní příprava teď pospolu vypadá trochu jinak, než vypadala loni a sehrát se to už asi uvidím až na ledě. No. Jak poznám ty kluky jako charakterově nebo jak se chovají, tak mi to přijde strašně fajn a myslím si, že to jako nebude takový problém se sehrát, jestli jako všichni budou takový na ledě, jako jsou v reálním jako životě. Co se takhle bavíme, jak jsme jako vyhecovaní třeba při fotbale, tak si povím, jestli to může být dobrý. Jinak tady v Prostějově je starý zimák plechovej, kde když přijde, já nevím, 600 lidí, tak udělají atmosféru jako prase, když se jim chce. Loni se to moc nezažili, hlavně na konci sezóny se tady hrálo. Byl slyšet špendlík prostě. Mně se zdálo tam nahoře, že jsem stál na stanovišti a zahrál jsem gol, tak to museli slyšet i venku, jaký bylo ticho. Tak jak se vám hraje v takové atmosféře? Tak třeba když jsme přijeli na první zápas do Prostějova, tak jsem viděl, jaký jsou ty fanoušci, jaký umějí být a jaký bychom je třeba chtěli. Ale bohužel prostě se nám nedařilo a prostě nám to dávali najevo a prostě rezignovali. A my to můžeme jenom napravit popravdě. My jako nic jiného nemůžeme dělat. Chcem věřit, že zpátky přitáhne na ten zimák a budou nám jako snažit se podporovat, tak jako byli třeba na tom prvním zápase v Přerově. Je pravda, že prostě tady nikdo nemluvil, rezignovali, byli tam potichu, i když my jsme ty výsledky nepředváděli schválně. Prostě to je sport a tak se to prostě děje. Takže jestli jste zařval gol, tak prostě byl slyšet to, ten gol. Já si myslím, že když jsme to moc neodehráli za tím fáčku, tak že prostě má asi ty možná nejlepší a nejzvláštnější fanoušky. Že myslím, že když se fakt bude dařit, tak to bude rachot a budou nás podporovat ať už venku nebo doma. Když jsme jeli na první zápas do Přerova, tak to vypadalo, že je tam víc prostějovských fanoušků než přerovských. Že je to jako neskutečný. Je škoda, že k tomu postavili, jak se tomu postavili, no. Nevím, jestli se jim můžeme divit nebo nemůžeme. Že ty výkony fakt asi nebyly takový, jaký bychom si ani my, ani oni představovali. Ale určitě to nebylo příjemné a byla to škoda, no. Že pak nechodili lidi a nefandili nám tolik, jak bychom si představovali. Nemohlo to být třeba, nebo nemohlo to mít i třeba nějaký malý vliv na ten výkon, že některý hráči prostě potřebují tu kulisu, aby se vybičovali? A mě to jako nějaký velký výkon nemělo. Jen třeba nás jako špatně řvali, tak třeba to někdo strážilo, to je prostě na každém. A podle mě prostě my jsme chtěli vyhrávat, to se nařilo, ušel. Ale podle mě to jako nějaký extra vliv nemělo, když jako nepřišli, tak bohužel my s tím nic neuděláme, to je prostě na nich. A to je jejich vlastní rozhodnutí, jestli nám přijdou podpořit nebo ne. Já si myslím, že na nic takového jako jsou fanoušci se určitě vymluvat za loňskou sezonu nemůžem. Že jsme si za to mohli sami a my jsme si to neuhráli. To, jak si k tomu oni postavili nebo nepostavili, už je jejich věc, ale my jsme jim nedali ten podnět k tomu, aby fandili, aby měli radost sem chodit. Takže si myslím, že určitě ne. No, stalo se vám někdy, protože v první lize na některý zimáky nechodí tolik lidí, všechno je slyšet, jak jsem říkal. Vyslechli jste si něco osobně přímo na zimáku, protože někdy ještě ticho a tam zařve někdo z druhého rohu, tak to prostě musí slyšet i na tom ledě. Tak vyslechli jste si něco i přímo na vaši osobu třeba? Tak já asi popravdě jsem si nic nevyslechl. Jako nic jsem nezaregistroval. Je možný, že třeba něco bylo, ale já osobně jsem nic nezaregistroval, to jsem docela rád. Že znám, tak jako na mě jako osobně nebylo nic jako hozeného, nějaká špína nebo něco. Já si myslím, že tím, že jsme nebyli ty hlavní jako brány, jako ty hlavní tahovní nebo ty nejstarší, a nebyli jsme nějaký, já nevím, kapitáni, asistenti a podobné věci, tak nebo jsme nechytali. Tak si myslím, že na naší hlavu ani já jsem neslyšel žádnou, je možný, že někdo něco řval, ale neslyšel jsem žádnou křivdu nebo nějaký posměšek nebo něco takového. Ani v komentářích, co se třeba hodně rozbírali a
fanoušci rádi píšou, když tomu občas rozumí, občas nerozumí, tak na sebe jsem nic neslyšel. Protože na kluky z kabiny některý jo, a nebylo to úplně příjemný, co bych nechtěl být v jejich roli, ale na svou osobu ne. No, když zmínil jste diskuze na internetu, čtete to mě? Včera říkal Lukáš Žalčík, že to nečte a všem ostatním říká to samý, tak je, musí se s tím ten sportovec profesionální naučit prostě žít a přijmout to nebo to neřešit. Já si myslím, že občas na něco najdeš, určitě bych kecal, kdybych si řekl, že si něco nepřečtu, občas jsem tam, ale radši si to určitě přečteš po vyhraném zápase, než po prohraném. No, ono potom vyhraným často tam nic není. Já si to jako občas přečtu, jako poprvé mě třeba zajímá jako jejich názor, ale prostě jsem tak nastavený, že si z toho prostě nic nedělám. Ty lidi, jak chodí do práce, já je nekritizuju. Chodím do práce, prostě mi přijdou fandit a se na mě něco hulákají, něco, já si to chci odvíst na 100%, nedělám něco, že bych to nechtěl odvíst. Po mě to má každý a někdo to prostě čte, někdo ne, že to je prostě na každém a je podle toho, jak je nastavený. Jo, asi taky určitě, když si něco přečtu, nebo když bych tam viděl něco na sebe, tak bych prostě se tomu nevěnoval a vůbec bych to už neřešil, možná bych to ani nečet. Ať říkám tím, že tam na mě nic nebylo, spíš na kluky, nebo na trenéry, nebo něco takového, na lidi okolo, tak jsem si to občas přečet, ale jinak to nečtu. Máte před sebou druhou sezonu mezi chlapama. Co je váš teďka reálný cíl do nějakých pár let? Je to dostat se do extraligy, nebo ty postupné kroky, nebo se vidíte i třeba v budoucnu někde výš? Nebo je lepší si nechávat prostě reální cíle? Já si myslím, že každý z nás má ten svůj sen, ale pro mě momentálně cíl udělat s týmem úspěch, dostat se určitě daleko vejš než v loňském roce. Daleko vejš než v loňském roce a posunout se další letech do extraligy. Tak každý má nějaký ten svůj sen, Frank to říkal. Já nevím, já chci určitě udělat dobrou sezónu. Nechci, aby se opakovalo to, co loni. A nějak si prostě vybudovat to jméno v té lize a postupně prostě pokračovat nahoru. Chtěl bych taky se brzat nějak do extraligy a prostě to záleží na štěstí hodně, jak se ti bude dařit, jak tam přistoupí všemu. A rád bych se prostě nakoudu ty extraligy a nějak postup zasu třeba dál. Kdo ví? Je nějaký tým v extralize nebo třeba i jinde, já nevím, v Evropě, kde byste chtěli hrát? Nebo který se vám líbí? Já vím, že to neuslyšejí třeba lidi z Chomutváráně, ale já jsem od malička fanil Litvinu, fanil jsem. A určitě bych se tam třeba jednou chtěl zahrát, ale to je těžko říct. Ale prostě třeba Sparta, to je prostě jako český jméno. Potom bych určitě nepohrdnul, abych tam hrál. Myslím si, že týmy jako Sparta nebo Kometa, Plzeň, tam chce dostat nabídku, tak za to asi každý určitě bude rád. Určitě ty týmy mají jméno. Ale že by byl přiloženě vyloženě tým, který by přišel na nabídka a řekl si, že tam prostě nechceš jít, nebo že prostě tam ne, tak si myslím, že nic takového není a že bych měl nějaký oblíbený tým, ať už v Evropě, nějaký Finsko nebo něco takového, si myslím, že taky nemám. Že asi co přijde a musí se hodně okolností, nějaký štěstí, něco mít zranění, musí se fakt zadařit. Přijmeš prostě každou nabídku, prostě ten krok vejš, vždycky jako ptá se jedno, od koho bude. Hlavně, aby prostě přišel, podle mě. Projeli jste minulou sezonu všechny možný zimáky v první lize. Kde to je nejlepší a kde to je nejhorší? Tak pro mě je to nejhorší asi v Benátkách, kde jsem hrál poprvé v životě. Minus 10. A minus asi 10 a minus 4 měsíce. A nejlepší, já nevím, když jsem viděl ten Přerov, kde jsme se to prostě nadělali a bylo to tam jako, ta atmosféra byla fajn. A třeba Český Budějovice, jako, když tam přijde plný bará, tak to je něco neuvěřitelného. Mně se dobře hraje v Ústí už od malička, že to máme kousek, tak v Ústí se mi hraje skvěle. A v Budějovicích vždycky, když hrajeme, tak mi vyjde zápas. A mně se nejhůř hrálo asi v Sokolově, po té dlouhé cestě. Nebo v Kadani. Tam je to asi určitě nepříjemný proti těmhle týmům. No a co tady v Prostějově? Ten zimák zvenku prostě vypadá, že se za chvíli zboří. Ale když si to tady člověk projde vevnitř a zaleze někam do toho zázemí, tak si myslím, že máte slušné podmínky, ne? Já si myslím, že ta kabina je tady určitě skvělá. Určitě takovou kabinu jsme ještě doteď nezažili. Možná v Chomutově v Chlapech, když jsme nechali nakoukli. A v Junkách. V Junkách určitě ne. V Junkách určitě ne. Ale jedna věc, jak ten zimák vypadá zvenku, ale myslím, že to vůbec není podstatný. Že led je tady dobrý. A že to, jak se cítíš na tom ledě přímo a jak se ti hraje, než jak to vypadá a jaký z toho máš dojmy na první dobrou.
Ta kabina dělá hodně, jako, tam se musíš prostě cítit dobře. Což se tady prostě cítíš, je fakt hezky udělaná. A jak to prostě přesně vypadá venku, to asi celkem nám úplně jedno, my potřebujeme prostě ten let je dobrý, mantinely, všechno. Vyjdeš z té kabiny, kde je pěkně, jdeš prostě na let. Nejdeš někam do ochozů fandit, když hrát. Takže pro mě to jako vůbec nevadí, jak to vypadá. Já bych dokonce i přiznal, že jsme sem přijeli spolu poprvé. Přijeli jsme spolu teda jedním autem a vystoupili jsme. Tak my jsme tady, já jsem tady v životě nebyl, já jsem ten zimák viděl poprvé. A zvenku si měl nějaký první dojmy, ale pak vlezeš dovnitř a vleze na tebe, nebo dejte na tebe taková atmosféra, že prostě víš, že tady chceš hrát. Kluci, poslední otázka, máte před sebou novou sezónu, nový tým, nový výzvy, tak co očekáváte od té příští sezóny? V čem byste se chtěli zlepšit, čeho byste chtěli dosáhnout, ať už osobně, nebo i týmově? Tak já bych se asi celkově chtěl nějak posunout dál, nějak zlepšit, nějak napravit mé reputaci. S týmem bych se třeba chtěl do playoff, nějak se nějak prokousat, co nejdá samozřejmě, ale to prostě, jak se nám bude dařit, to se nám překlíme za štěstí. A celkově prostě, aby se nám to vydařilo. Jako nějaký prostě velký cíl asi nechce najednou dávat, aby jsem pak nebyl zklamaný, ale určitě ten týmový úspěch jakoby je prvořadý. Aby se to někam dotáhlo a naopak se co minulý rok prostě. Já jsem se snažil dát fakt maximum víc jak 100% do přípravy, kde jsem věděl, že to bude pro mě důležitá sezóna. Že ten druhý v chlapech je celkem rozhodující v dosti věcech a že mě to mohlo posunout i o stupínek vejš, když se zadaří. Ale hlavně pro mě ten týmový úspěch. Chci, aby tady byla, aby v kabině byla nějaká pohoda, aby lidi chodili a aby se ten tým dostal do playoff a možná se i vyhráli nějaký zápasy v playoff a třeba se postoupilo. To je asi pro mě jako hlavní dře z toho, pak vyplynou ty nějaký jednotlivci a může se přemýšlet nad tím, co je dál, co další sezónu. Že nějaký individuální cíle máme, rád by si dal nějaký góly a asistence a hrál se nám dobře, ale jde o to, jak bude fungovat celý ten tým jako celek. Určitě jste viděli loni, že prostě, ať už tady byly dva nebo čtyři tahouni, top hráči soutěže, tak to prostě tak nejde. Že ten tým si musí sednout, musí tam být nějaká chemie. A prostě všichni musí hrát. Říkám, prostě ten týmový úspěch je pro mě momentálně nejdůležitější. Tak jo, kluci, já vám přeju, aby se vám všecko tady to v příští sezóně i v těch dalších splnilo. Jsem rád, že jste přišli, že jste si udělali čas. Všem posluchačům děkuji za pozornost a nezapomeňte, že první liga je taky liga. Mějte se hezky. Na shledanou. Ahoj. No, sami jste slyšeli, že oba mladíci mají o čem vyprávět a hlavně, pokud pozorně sledujete letošní sezónu Šance ligy, tak kouzla předvádí i na ledě. Zatím to letos sedí zejména Chláničovi, který vede produktivitu celé ligy ve svých 21 letech a v každém střídání opravdu předvede něco, co na vás udělá dojem. Ať už to jsou parádní střely z první, přesné pasy, spousta vyhraných buly, super rychlé nohy a hlavně šikovné ruce. A tohodle kluka letos určitě sledujte a pokud se vše zase rozjede, určitě si brzo řekne i o vstupenku do extraligy. Ouři je zatím trošku utopený ve čtvrté léně v Prostějově, ale věřím, že jeho čas ještě přijde a ukáže nám zače toho loket. Potřeboval by, aby mu tam spadlo pár branek, aby se pořádně probudil a nabudil hlavně. No a kdo ví, třeba brzo oba uvidíme bok po boku v české reprezentaci. No a tím už bych dnešní 10. díl ukončil. Znovu moc všem děkuju, že nás stále sledujete, hlavně posloucháte a slibuju, že budu neúnavně točit další a další díly. Snad mi to nastalá situace co nejdříve dovolí, protože teď nové díly zkrátka točit nemůžu, abych dodržel všechny vládní nařízení momentální. Kdo ví, kdy na vás totiž budou číhat za rohem někde fotografové a reportéři z Blesku. Takže ještě pár týdnů budu tahat rozhovory ze šuplíku, zatím jich tam mám ale stále dost, takže se máte na co těšit. No a sledujte taky web hokej.cz a pokud vám hokej chybí, pusťte si zdarma záznamy z letošních zápasů Šance ligy v archivu Hokejka TV. No a hlavně nezapomeňte, že první liga je taky liga.